Bratře, čum na tohle. Je mi jasný, co se stane ve finále tváře Twitche. Vojta stoprocentně nikdy nepodpoří Avatara, protože by mu sebral hodně diváků a ohrozil jeho podnikání. Chápu to. Jen je to škoda, že se z tvého streamu vytrácí kouzlo. Já si říkám, ty kokot, o čem to do prdele mluví. A pak ty vole si vzpomínu na tom, jak mi Lukáš volal, hele, já jsem procházel ty lidi, ty vole z tváře Twitche, našel jsem toho Avatara. Kámo, on normálně mluví, vypadá jako ty 5 let zpátky. On regulárně ty vole, ten musel servat tohle let's play, ty vole na základce, na střední, ty vole od té doby, co si točil. Protože to je v něm promítnutý. Tak jsem říkal, že si udělám vtípeček, skočím tam, pošlu mu liter pod svým nickem Last Game Blitz a napíšu, hele, Vojto, platí to v tu sobotu ta party? A že on jako vtipně na to řekne, jo jo, Lukáši, ožerem se, jakože to pochopí ten joke. Ty vole, on místo toho se zhrazil. A začal tam asi 5 minut ty vole se obhajovat, že prostě on opravdu má originální show. On má snad na stream decku nabindovaný, že mu vyskočí nahoře, nejsem Vojta ty vole, jo. Nebo nejsem kopie Vojty a já úplně, ty vole, o tomhle snu vůbec nevím do píči, já ho znám. Já vím, že má masku, já vím, že mluví kurva zprostě a že tam jako je nějaká ta podobnost s tím prostě, jak, já, jak jsem streamoval, nebo v jakým stylu. Pár let zpátky, ale fakt jsem nečekal, ty vole, že to bude až takhle, prostě až takhle zásadní. A Lukáš, no já jsem chtěl udělat vtip a on z toho byl úplně v prdeli, já už radši nedonatuju nikomu vtipy, jenom tady u tebe, Vojto. A říkám, dobrý Lukáši, ale tak prostě, si ne každý chytne tvůj humor, že jo?